V letošním roce uplynulo 70 let od konce druhé světové války. K tomuto výročí uspořádali organizace Městské muzeum Česká Třebová a Muzeum Československé branné moci výstavu nazvanou Střepiny války. Při prohlídce výstavy v Českotřebovském muzeu se návštěvníci nejprve seznámí se základními informacemi o válečných událostech a následně se mohou ponořit do zkoumání nejrůznějších předmětů. K vidění je celá řada zbraní. Je tady od největších, tak je tady těžký kulomet Vickers anglický, lehký kulomet Bren v protiletadlové konfiguraci. Potom jsou zde pušky pěchotní, to je Mosin ruská a Enfield anglická. Další dominantou je přehlídka uniform jak z evropských, tak severoafrických bojišť. Zvláštností je oděv Boženy Ivanové, která se podobně jako Vasil Tymkovič zúčastnila bojů na východní frontě. Zajímavostí může být i motocykl Rudolfa Křístka z Ústí nad Orlicí. Je přesně v jeho kamufláži, jakou nosil v té době, když byl u obrněné brigády u Dunkirku. Tak je ten motocykl zrenován přesně do té podoby, v jaké on jezdil. Příchozí si také mohou povšimnout spojovací stanice. Vyrle se 38 používá na Velké Británii. Od doby, kdy se přestali používat telefony, to je nějaký přelom 43-44. Vystaveny jsou však i drobnější, ale neméně potřebné součásti vojenské výzbroje a výstroje, například hygienické potřeby. Jsou tam zásypy do boč, štětka na holení, žiletka, hřeben, prostě věci, co vojáci používali. Většinou to všechno bylo dodané i s uniformama, které jsou tady vidět z Velké Británie a naši vojáci s tím byli v Sovětském svazu vystrojeni. Vzhledem k tomu, že výstava nazvaná Střepiny války má podtitul Druhá světová válka na frontě i v zázemí, jedna z místností se proměnila v dobově vybavenou kuchyň. I v jejím interiéru je možné najít prvky nacistické okupace. Je to rádio se štítkem, který hlásá, že je zakázáno poslouchání cizího rozhlasu. Jsou to potravinové lístky a zatemnění, které teda ale předváníme pouze na jednom z oken. Vše zmiňované si v Městském muzeu Česká Třebová můžete prohlédnout do 8. listopadu.